Zdravím všechny diváky Xcot TV a taky samozřejmě čtenáře Xbox webu. Dneska jsem si pro vás připravil takové menší rozbalení. Dorazil nám totiž maličký SSD disk od společnosti Western Digital a rád bych vám něco k němu řekl, k čemu slouží, jak ho použít a případně co s ním dál dělat. Jak můžete vidět, tak konzole Xbox Series S i X mají na tento disku speciální slot, takže při instalaci nemusíte být všeuměl a nemusíte se ničeho bát. Postačí se jenom nepořezat při vyndávání SSD disku z obalu a pak už jenom stačí zasunout. Tento disk je určen pouze pro konzole Xbox Series, takže ho rozhodně nezkoušejte strkat do jiných Xboxů. Sehnat ho můžete v základních provedeních 512 GB a 1 terabit. Věřím, že majitelé zejména Xbox Series S tento disk ocení, ale rozhodně se vyplatí i pro majitele Xka. Tedy pokud jste náruživý hráč, nebo konzoli využívá více hráčů. Každý chce mít svoji hru vždy připravenou. Po přidání do slotu se objeví hláška, jestli disk budete používat pouze na této konzoli nebo na více konzolí. Pro běžné užívání u vás doma zvolte možnost, že budete používat pouze na této konzoli. Pokud byste byli třeba event manager nebo instalovali konzole všem kamarádům ve vašem okolí, zvolte možnost druhou. V tom případě budete moci snadno hru rozhodit na více konzolí a využít tak velké rychlosti mezi disky. Budete pak mít radost, že 100 megabitovou hru přesunete pouze za pár minut a pokud máte těch kamarádů opravdu hodně, tak ušetříte spoustu času. V menu konzole si pak můžete filtrovat, jaké hry máte, na jakém disku a můžete si v tom dělat pořádek. Možná se někteří z vás ptají, proč kupovat poměrně drahý SSD disk, když mohou koupit běžný externí disk s mnohem větší kapacitou za stejnou cenu. Konzole Xbox Series totiž vyžadují hry, které jsou přímo na ně optimalizované a musí je mít pouze na SSD disku. Hry z běžného disku se vám tak nepustí a budete je moci používat pouze v případě, že je přesunete na SSD disk. Externí běžný disk vám tedy poslouží spíše jako odkladiště, abyste nemuseli hry stahovat. To ocení zejména hráči se špatným připojením k internetu. Přesun mezi externím běžným diskem a SSD diskem je sice pomalejší než mezi dvěma SSD disky, ale stále je to lepší varianta než tahat nějakou hru na 10 megabitové lince. To fakt ušetříte spoustu času. Pro velké stahovače a sběratele her je zde pak i možnost dokoupit SSD disk a k němu i klasický USB disk. Vaše kapacita pro stahování a ukládání her pak bude skoro nekonečná. Dejte nám vidět, jestli máte u konzole nějaký externí disk, případně jak to využíváte a používáte. Za vaše reakce budeme moc rádi. Tak jo, to je pro dnes všechno, mějte se krásně a nikdy zase. Zarec!